a co ten hajset, jak to se... Teda je, řekni divákům popravdě, když hajset se k tomu nechce přiznat. Pořád kecáš hajsetem, mě už... Ty vole... Tím štveš, půjdeš do kleše se mnou, oh yeah. Jak to skončí, jak to skončí? Sednu mu na hlavu. Co? Kdo jsem vám mohl říct cokoliv, než tohle do píči, co? A pozná takovej prd, že to nerozdejchá. Tak se těšíme. Oh yeah. Podle pořadu. No,